A nyní, dámy a pánové, je mi ctí a potěšením, že naším prvním hostem je jeden z největších českých filmových režisérů, pan Jiří Menzel. Já jsem vám přinesl knížku. Vyšla mi knížka, tak jsem vám ji přinesl. To jste hodnej, děkuju mockrát. Jak jste na tom s těma křtama dneska? Máte k tomu pozitivní vztah, těm křtům? Počkejte. Víte, jak se křtějí knížky? Jo, vždycky? Já jsem rád, poznám tam spoustu lidí a je u toho šampaňský vždycky. Jo, čili tam máte rád. A tohle je vlastně knížka vašich sloupků, že jo? Ano, ano. A já musím říct, já jsem se nedávno do některých zakoukal a zaujal mě třeba jeden. Jste chtěl něco říct? No, povídejte. A zaujal mě jeden, kde jste se zmiňoval o těch novinářích, o těch fotografech českých. Aha. To je jeden z fenoménů, který si málo kdo všímá. Jo. A málo kdo o tom, kdy něco napsal, ale tam s váma zcela sdílím. Mám možná dokonce ještě radikálnější jaksi postoj k tomu, jak si člověk někde sedne, jak si na nějakým slavnostním večeru nebo přidá, a teď se objeví ten hlouček, no, a vleze vám do obličeje. Ano. Ještě jsou teda zvláštně oblečený. Když byl křest tyhle knížky, tak se tam taky nashromáždili a já jsem je seřval. Jakože jste křičel? Já jsem řekl, jděte pryč, nejste tady na to, aby se lidi koukali na vaše prdele. To jsem řekl dobře. No, no ale jak je vám, když oni vylezou přímo do toho v obliče, že jo? No tak... Vlastně nějak musí přežít, nemůžu dělat nic jiného, než je rozhánět, a to je blbý, že jo? No dobře, ale tak na druhou stranu, na rozdíl od mnoha jiných, vy jste člověk, který jezdí hodně po světě pracovně, myslím, no, režíruje tam často a tak dále. Je to i tam takhle? Jak si? No, zažil je. Jste to? Jo. Stejný, jo? No, oni jsou všude stejný potvory. Jo. Taky vám takhle lezou do ksichtu tam? Zaujalo mě, vy jste dostal cenu za zásluhy v kultuře v Rumunsku, že jo? No. A takových cen já mám víc. Ne, to já vím, ale takový v Americe, Oscar a to tady ne... Můžete mi napít něco? Chcete napít? Chcete jenom vodu nebo voda minerálku? Voda stačí, určitě. Ne, my zatím jsme Nobel pořád, tak dáváme minerálku, ale... No ne, Oscar a tyhle drobnosti, to mě nepřekvapuje, ale v Rumunsku, já myslím, že jste možná jediný z českých umělců ne, vyznamenaný v Rumunsku. Oni mě mají rádi za moje filmy, jo. Já vím, to jsem četl, no. Ale že v Rumunsku, myslím, moc českých umělců vyznamenaných není. Ne, akorát mě vyčítali, že ve vesničce říká ten Honza Hartl, že běží film rumunský. Jo, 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 že běží rumunský film. No, prosím vás, vy jste často takový... Přeštěte si kousek. Tady teď? Teď. Jak dlouho myslíte, že bych si mohl číst? No, můžete aspoň... Takhle, vy budete rádi, když se aspoň začtu. Aspoň jednu větu, ano. Jo, tohle je pěkný. Mitagadáš, Tečik, Hogi, Ček, Šarak, Žákban. Čili vypadá to, že budete vyznamenaný v Maďarsku asi. Už jsem. Hát nem tu dom. Ano. Čili to je maďarsky. Tam to vyšlo třikrát, no, ale já jsem vám chtěl koupit a ne, česky a ono to nikde nebylo. Víte sám dobře, já že jsem... maďarsky jako česky. No, aspoň se naučíte maďarsky. Konečně, no. Ale tak já myslím, že vy jste jeden z mála českých umělců, který má takový světový a zejména evropský rozměr i v divadle, i ve filmu. Já bych o tom umělci... Já vím, vy to nemáte rád, slyším, já to taky chápu. No nemám to taky rád, ale zase se to patří před lidma říct, protože v Česku se ne, ten pojem umenčuje. Víte, co moje maminka říká, že umělec je člověk, který se dá na umění proto, aby nemusel ráno vstávat a jít k ponku. No tak už pravdy v tom je, ne? No je. Ale vy to nemáte rád, proč? Protože se vám to zdá jako příliš. Protože ty umělci někdy se cítí jako, že jsou něco lepšího než pardon, normální promiňte, lidi. Pardon, mě strašně deprimuje, jak vás to tady rdousí malinko. Mě to nerousí, ne. Ne, a já mám pocit, že jste tady na vodítku a to mě hrozně jako... Tak, dobrý. A... tak to vypadá, že máte nějaký kardiostimulátor, to už...
není to tak zatím, hrozný. To zatím není, já to zatím nepotřebuji. Ale o čem jsme to mluvili teď? O tom umělci, že maminka říkala, jo, že to je člověk, který nechce chodit k ponku. Ne, že ty umělci, on jsou některý, že jí si říká, že jsou něco lepšího než normální lidi, no, jo, že mají ty právo být jako výjimečný, nebo že... Já tohle nemám rád, nemám protože... Chápu. Každý jsme dělník. Ano, nebo řemeslník. No, to je to nejlepší slovo. Že, a pak teprve z toho je možná někdy umění, jo. No, ale vy jste byl od prvopočátku jaksi svobodného režimu takovej výrazný kritik těch prvních znaků toho, co se pak rozšířilo, reklamy a určitý povrchnosti a bulvárnosti a tak dále. No a už jste si zvyk trošku, pane režisére? Ne. Nezvyk? Ne. Pořád pobouřený? Ne, pobouřený, ale jako, já nevím, do jaký míry jsem konzervativní, že mi prostě některé věci chybí. A některé navíc zase překážejí, ale mám dojem, že se to... Ale to je v té knižce všecko. Naučte se maďarsky a... Čili já ji budu číst díl, protože maďarsky, já čtu o malinko no. pomalejš. Ale, ne, ale na druhou stranu, jakou byste měl představu třeba v rámci televizí? Myslíte si, že je možné, že by tam se dalo něco dělat? Je to strašně abstraktní a nemožný, ale ta tendence je zřetelná, že každý člověk, který něco dělá, má zodpovědnost za to, co udělá. Když děláte boty, tak je děláte tak, aby je lidi mohli nosit. Ano. Když děláte knížku nebo film, tak máte odpovědnost za to, co zůstane z té knížky ve hlavách těch lidí, ve hlavách a v srdcích. Ale když děláte věci, které jsou tak jenom, jakoby, aby ty lidi pošimrali a nic jim neřekli, nebo naopak, aby ještě jako zvošklivili život těma mordýrnama a tím. Ono je to sice zajímavý, napínavý, dramatický, lidi se na to rádi koukají, ale co v nich zůstane? Lhostejnost. Jo, když se koukáte na to, jak se mordujou všichni a nad tou obětí se nikdy nikdo nepozastaví, vidíte jenom ty lidi lační krve a ještě ty filmaři jako to obdivujou. No ale oni vám řeknou, že lidem to zevšednělo, že oni už to tak neberou. No to je právě to špatný. To je právě to špatný, že lidi potom jsou lhostejní a jsou na sebe čím dál tím víc zlí. Já vím, ale na druhou stranu, to víte, komerční média mají jeden argument, oni dělají peníze a hledají to, co lidi zajímají. To je právě to špatně, že ty peníze mají přednost před čímkoliv jiným. Já vím, no, to ale... za bolševika nebyl. Já vím, ale zase na druhou stranu, jak si víte, jak to bylo za bolševika. Že jako přednost měla ideologie před vším jiným. No, ale ta byla tak blbá, že ji nikdo nebral vážně. No a chystáte si nějaký další film? A o tom, nevám, no, o tom jsem si vám chtěl zmínit, že o tom nechci mluvit. Ne? Ne. Tak dobrý, jako byste se zmínil, jako nechcete to zakřiknout. Vy se o tom rád bavíte, co děláte. Já? No. No nemám o čem mluvit. No tak vidíte. Ne, ale já to chápu, mám k tomu respekt, že je určitá jaksi chyméra, že člověk by to zakřiknul. Vy máte strašně hezkou sestru. Ano. Já když jsem se s ní potkal... Vás to nějak překvapilo? Překvapilo. Já jsem nechtěl věřit, že to je vaše sestra. To je vidět, jak jste povrchní. Jsme krásní duší, víte? No, ale je to fantastická ženská. Já mám hezkýho i bratra. I když je o něco starší. Je vám moc podobný. Ale tak Eliška je moc hezká, to my víme, a my taky rádi dáváme jako tu, co nás veřejně prezentuje. No. A ona je hezká i tím, jak se umí chovat dobře. Ona to je dáma. To je dáma, no. Ale... Protože žije venku. Nevím, jestli to je vždycky. Jo, tím, protože jo? My jsme tady všichni barbaři a nevolníci. Ale víte... Burani jsme. Já tohle bych vám podepsal, kdybyste chtěl. Od zdola až nahoru, burani. Ano. Je to velký téma, myslím si, opravdu, vážně. Dokonce se s ním teď hodlám zaobírat. To bych s váma potom ještě probral. Já si myslím, že tohle je velký téma, o kterém se skoro málo píše a mluví. No, je to tak, že my jsme žili pořád jako nevolníci a zvykli jsme si, že za nic nemůžeme a že za všechno můžou ty nahoře a každý projev odporu
neposlušnosti byl pro nás jako projevem revoluce. Ano. Jo, takže když dneska podvedete policajta, tak máte se za hrdinu. Ano. Jo, což třeba v Americe není. Není. Jo? Ale je to i ten povrchní styk přece v rámci služeb. Když někam přijdete, tak to, že se všude ve světě většinou usmívají, u nás není zvykem. No, my tam máme jiný návyky. Mění se to. Mění, lepší. Ale to lepší. No. Ale pomalu. Ale já byl nedávno na poště a bylo to strašné. Ne, a taky lidi nevědí, co to je být důstojný. Ano, to je druhý problém. Včetně těch nahoře teda. Dobře, a včetně těch nahoře, jak se tak koukáte na tu politickou reprezentaci? Máte z toho pocit, že se jsou to zlepšuje? Lidi jako my. To jo, to je naše vizitka svým způsobem. Jak to, když se tak pohoršujeme nad tou korupcí, ono, když dostanete to místo a máte ty příležitosti, tak bych rád věděl, kolik lidí ze sta by tu příležitost nevyužilo. Kolik by odolalo. Kolik by odolalo, moc jich není, myslím. A to je právě to, že jsme pořád ty burani. Učíte třeba? Učíte na filmové škole? Ježišmarja, ne. A proč ne? Mě to nudí. Jo, vás to nudí, jo. Ale oni by to chtěli, ne? Ne. Nechtěli? Já jsem učil rok a študáci mě vyhnali. A proč? Co jste provedl? No, protože jsem chtěl, aby chodili do školy a učili se. Jo, vy jste stará móda v tomhle takhle. No, a tohle bylo těsně po revoluci a oni ještě měli tu revoluci v sobě. No dobře, a to bylo tenkrát. Chápali tu svobodu tak jako, že všechno se může, jo. Takže no ale dneska by asi byli rádi, kdybyste byl ochotný no, učit. No já ne. Už ne? Ne. Víte co, já učím občas ty Američany. Ty si za to platí. Aha, chápu. A ty jsou vděční za každý slovo. Ty čeští studenti, který to platí stát, tak do té školy přijdou, jak se jim to hodí. No a proč si teda neodevřete nebo neučíte na soukromý filmový školu? A proč bych to dělal? Já nevím, já se ptám jenom. Ne, to znám lepší způsob, jak než chodit do školy a koukat se na ty, jak se nuděj. A vy jste nebyl nikdy takovej vzorný žák? Nebyl jsem vzorný žák, ale vážil jsem si těch kantorů. Já jsem měl totiž štěstí na kantoru. Ale vy jste měl trošku štěstí, že jo? To velký štěstí. A vy jste vždycky taky zdůrazňoval, že pro vás jedním z hlavních učitelů byl pan Otakar Vávra. Otakar Vávra, no. A to je jiný téma, kterým je strašně, protože papouškujou pořád ty blbci, že je to jako oportunista. Tak. Ano. Ale oni byli všichni. Ano. A nevím, proč se spikli jenom proti Vávrovi. No tak on to byl taky kolos, že jo? No. A o tom nebudem mluvit, ne? Je škoda, no byste mě otrávil. No tak to bych nerád. A o kom bychom se měli bavit, aby se vám zvedla nálada? Máte nějaký tip? No o nějaký hezký holce. Tak na to tady dojde. Jiří Mencel!